No to nevím, proč se taháme jak na severní pol, když teď v Plzni sněh. No ale takový půlčky tam určitě nemá. Křesťan i žid, kdej radši... Povězím, pán, ale to aby člověk měl raketové motory, aby ti stačil. Dále schopne, zarychlej, katastrofa. Hele, vůbec, já už to vzdávám, já to mám dost, jo, já to mám dost, říkalo se. Společenství proti trudnomyslnosti, jo, společenství, jenomže my se tady taháme tři týdny, sami dva, jenom my dva. Všude bílo, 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 z toho by se člověk jeden zbláznil. A navíc, hele, poslední iniciativa, jo, a nikdo nám neodpověděl, takže já na to kašlu, Hlavně kašlu. Já to balím prostě. Beru to. Jo, já to. Já to říkal. Beru to, zbalím to. Ale pro tyto příležitosti jsem si něco připravil. Ne, prosím, ne, písničku už ne, hele. Ne, jednou jsme to zkusili. Hodilo nás to do deprese. Ale evidenční číslo. A? Prosím tě, že ty jsi to zbalil v hudebním kroužku tu kytaru na severní pol? No jsem zvědavý, co na to bude Diana říkat. Víš co? Ty jsi tak chytrej. Co ti dva? Znáš je? Co to je zač? Neznám, ty se za náma táhnu už od náchodu. No? Víš co, dělej si co chceš. Já to balím, prostě pozbírám si svoje věci. Jo, počkej, jo, pro pána krále. Všední záležitost, si měli zapukovat. Ještě tu máme tu flintičku, Jožka říkal, je to těžký, proč to budeme sebou táhat, ale já si myslím, že se to může docela taková věcička hodit. Nikdy nevíš, co tě na sebe ví, polopoka, co to je za příšanou do pána, krále. Jožko, já se všichni, co tady nežívá, on to na mě našije. Pane, kvůli to by mě veselý napadlo, že to budeš ty, kam jsi to dostal? To nevíš, že tučňáci jsou na jižním pole, no, to jsem asi na severním. To jsem asi chyběl zeměpisek, kurňa šopa. Co to je za blbý nápady, kam jsi mám to dostal? Mám po nápadě. Já se na to vykašlu. Vykaš, čo by začal kašlat, prosím tě, nemaj náhodou ptačí chřipku. A propos, slyšel jsem. Já se na to vykašlu, já to vzdávám, jděte do klubu, mezi trudnomyslné, těším se. Když jsi tak chytrej, tak mi myslí něco jinýho. Myslím něco jiného. To zase nemůže být problém, ne? Něco takového, kdybychom se o to zasmáli. Že? A mi zmrznul úsměv. Tak nejste v tom přece sami. Třeba nás někdo sleduje a mohl by se přidat do výzvy, kterou bychom nazvali, jak bojujeme proti trudnomyslnosti. No, to by se docela šiklo. Co ty na to? Ne? No, to bys tak mohli něco vymyslet. No, aby jsme se tak propojili, středisko, farnost, ve farnosti mezi sebou, dali o sobě vidět, no, že žijem. No. Trošku na sebe mysleli, pomodlili se za sebe. Inspirovali se, může to být o tom, co prostě doma podnikáte, čím si krátíte dlouhou chvíli, jestli nějakou máte teda. A jo, čím bojujete proti tomu, aby vás předpadala trudnomyslnost, špatná nálada, čím si vytváříte dobrou náladu. Takže pošlete fotku na náš Facebook a napište k tomu nějaký komentář, vtipné, nebo nějaký, co chcete. Pozdrav. Dobré. Takže to vypadá, plzeňská polární výpravo, lyže nasadit, a hajdy směr severní pol. No, nevím, kam bys jezdil, propče, máme karanténu. A je, rozumím, lyže sluda. Každého přepadne smutek. Hajdy! Němec, Kybry, křesťan, Plzně, Kolobes, Kolobes.